Dobrý den, jmenuji se Luděk Bouška a rád bych vás seznámil s digitálním fotoaparátem Sony A900. Pojďme se podívat na obsah balení. Tak, balení obsahuje asi jako u každého fotoaparátu nabíječku, samozřejmě s akumulátorem, ten už je ve fotoaparátu. Další nezbytné příslušenství je kabel do televize a kabel na propojení s počítačem. Máme tady řemen a pak další velmi užitečná věc, dálkové ovládání a držák dálkového ovládání. Samozřejmě software a velmi podrobný český návod. A především je to samotné tělo fotoaparátu. Tady jsme nasadili i objektiv Carl Zeiss 24 až 70 mm, jenom proto, abychom neukazovali pouze samotný fotoaparát. Jak už máte možnost vidět, A900 je zrcadlovka, samozřejmě s výměnými objektivy, je určená pro to nejnáročnější využití, protože rozlišení 24,6 megapixelů je v současné době absolutně nejvyšší ze všech fotoaparátů, které jsou v současné době na trhu, tedy z těch běžně dostupných, řekněme. Tomu náročnému využití nenapovídá jenom to rozlišení, ale máte možnost vidět, že to je i bytelná konstrukce. Tělo je vyrobeno z magnéziových slitin, pardon, a je tedy velmi odolné, a pokud se podíváme na rozmístění ovládacích prvků, tak vidíte, že je jich na povrchu těla poměrně velké množství, což je taky dobře, protože je hodně usnadněn přístup k jednotlivým funkcím. A ty tlačítka nebo ty jednotlivé ovládací prvky jsou velmi, velmi dobře rozmístěny, takže všechno máme krásně dostupné, všechny tlačítka jsou jednoduše dosažitelná, takže to ovládání je opravdu velmi, velmi pohotové a navíc máme možnost ovládat přístroj pomocí tohohle funkčního tlačítka, to znamená, že si tímhletím joystickem zvolíme to, co zrovna chceme nastavit, a jednoduchým potvrzením volby si to nastavíme. Takže v ovládání rozhodně není žádný problém. A900 se velmi, velmi dobře drží, padne úplně parádně do ruky. Pokud se podíváme na ten její grip, tak je opravdu velmi dobře udělaný. Takže je to přístroj, s kterým se fotí velmi dobře. Velkou výhodou, a v současné době taky je to jediný přístroj, který tohle nabízí, tak je to, že má stabilizátor přímo v těle fotoaparátu. To není až tak nic zvláštního. Ovšem, když si uvědomíme, že ten snímač je velikosti kinofilmového políčka, tak je to opravdu velmi, velmi ojedinělé a velmi úctyhodná vlastnost. A nutno podotknout, že velmi dobře funguje. Tím pádem všechny objektivy, které se k tomu přístroji dají použít, jakože to jsou vlastně všechny z nabídky Sony, tak jsou vybaveny jakoby optickým stabilizátorem, což je ohromná výhoda. Jak už jsem se zmínil o obrazovém výkonu, je opravdu špičkový, dokonce i při vyšších citlivostech překvapivě podává velmi dobré výsledky, řekněme ISO 800 je to naprosto bez problému. Při vyšších citlivostech už se začíná projevovat šum, ale je to na velmi, velmi slušné úrovni. Díky rozlišení, který tenhle fotoaparát nabízí, tak je v podstatě bezpodmínečně nutný, pokud chceme využít těch 24 milionů bodů, tak musíme opravdu používat ty nejlepší objektivy, které jsou k tomu vůbec k dostání, protože bez toho ztrácí použití tohohle fotoaparátu jakýkoliv význam. To samé platí o paměťových kartách, které by měly být pokud možno co nejrychlejší, protože například
Například snímek v nejlepším JPEGu má až kolem 20 mega, což je opravdu velký objem dat. Jak objektivy, tak karty, pouzdra a veškeré další příslušenství, které k tomuto přístroji můžeme nabídnout, najdete na našich webových stránkách www.megapixel.cz.